Ahoj, já vás vítám u dalšího podcastu. Dnešním hostem je magistr Jáchym Kolář a společně se budeme bavit o neurovizuálním tréninku. Jáchym spolupracuje s vrcholovými sportovci a pracuje v Centru pohybové medicíny. Věřím, že si dnešní podcast užijete a jdeme na to. Ahoj Jáchyme, já ti děkuju, že jsi přijal pozvání do mého podcastu. Nedá mi to se tě nezeptat, jestli se tě lidé spojí s profesorem Kolářem, protože máte oba dva stejné příjmení a navíc ty pracuješ v Centru pohybové medicíny. Hele, samozřejmě je to otázka, na kterou odpovídám dnes a denně. Bohužel, snad to neuslyší moji rodiče, bohužel mě s ním rodině nic nespojuje, jenom pouze profesně. Každopádně doufám, že toto příjmení sebou nese nějaké takové určité fyzioterapeutické umění, které snad doufám, že se od něj trošku učím a jsem schopný to dále potom aplikovat. Mohl by si našim posluchačům přiblížit, čemu všemu se vlastně věnuješ? Tak jsem fyzioterapeut, jak už jsi zmínil, pracuji v Centru pohybové medicíny. Do toho ještě specializuji se tak trošku na sportovní disciplíny, na sportovní fyzioterapii. Dělal jsem asi 6 let u amerických fotbalistů Prague Lions, teďka jezdím s reprezentací orientačních běžců a potom taky posledních už 5 let jsem dělal s juniorskou reprezentací vodáků, vodních slalomářů a od této sezóny potom budu dělat i s Ačkovou reprezentací, takže letos mě čekají světový poháry, potom už u Ačkové reprezentace. Já jsem se s tebou domluvil vlastně na tématu využití neurovizuálního tréninku. Co si mám představit, pokud jsem like, pod tímto tématem? Hele, je to, když bych to zjednodušil, tak opravdu ten sportovní výkon si myslím, že dost často rozhodují různý detaily a ten jeden třeba z těch možných detailů může být i trošku využití těch jako smyslů a zlepšení smyslové integrace a smyslové percepce právě pak ve výsledku pro ten pohyb. Takže jak už napovídá potom název neurovizuální trénink, neurovizuální systém, tak primárně se jedná o právě zlepšení zraku, zlepšení zrakové percepce, následně vyhodnocení těchto informací v mozku a aplikování vlastně do motorických odpovědí a motorických výstupů. Já jsem se vlastně k tomuto tématu, nebo z hlediska jako sportovní praxe jsem se k němu dostal nedávno. Ale věřím, že asi to není úplně aktuální téma, akorát u nás mi přijde, že se objevuje až v poslední době. Dalo by se, nebo jsi schopný vlastně jako říct, od kdy se tohle téma jako, nebo kdy se tato tématika řeší, případně jak se k nám jako dostala, nebo odkud se k nám vlastně dostala? Tak jako všechno, kort ve světě sportu, tak začíná v Americe. Samozřejmě jejich finanční možnosti tam těch sportů, ať už je to NBA, NHL, NFL, jsou masivní finanční zdroje, takže tam ten neustálej tlak na ten výkon je větší a větší. Takže tam už já ti nejsem schopný říct, ty první publikace okolo těch smyslů už jsou jako relativně, to už jsou i z 90. let, ale přímo jako termín neurovizuální trénink, respektive v Americe, v anglosaské literatuře se to spíš nazývá sport vision, tak ten už se tam objevuje posledních 10-15 let a samozřejmě tak, jak to bývá, tak se nám to trošku jakoby trvá, než to tady jako v Evropě tak jako přijmeme, přeložíme si to do češtiny a bohužel to tady máme teďka takhle zpožděný, ale opravdu v Česku já bych řekl, že tak posledních už jako 5-7 let i tady to začíná být téma a samozřejmě, tak jako jsem říkal, tak jako už opravdu v tom sportovním výkonu se hledají už ty úplný jako detaily, jak ten výkon zlepšit, jak ho vyladit, tak se samozřejmě dostává i na téma tohoto neurovizuálního tréninku, jak se chytil tento název tady v Česku. Jak právě říkáš, mně to přijde, že to je vlastně takový další díl do té skládačky. Určitě. Protože teď už se řeší, v poslední době se řeší čím dál tím větší detaily a vypadá to, že právě ten neurovizuální trénink je jedním z těch detailů, na kterém samozřejmě ty sportovci musí dál pracovat a co musí vlastně sami zdokonalovat. A ty se k tomu vůbec dostal jak? Protože tady, jak jsem říkal na začátku, nebo mi přijde, že to nebylo úplně tak populární, tak kde si k tomu načichnul? Hele, dostal jsem se, když bych trošku rozvedl ten příběh, sám jsem sportovec, sám jsem bývalý sportovec, hrál jsem závodně tenis, bohužel jsem nikdy nebyl dobrý tak, jak jsem chtěl být. A
tím, že ta moje výkonnost na nějaké daleko větší úrovni nestačila, tak jsem se pořád jako i když jsem byl malý, tak jsem se snažil jako hledat ty skulinky, jak ten svůj výkon tak posunout dál, když to bohužel třeba není tím, že jsem schopný dát rychlejší forehand a přesnější podání například. Takže celý vlastně i svoji jako tu v uvozovkách sportovní kariéru jsem se snažil hledat jako tyhle jako vylepšováky, až vlastně mě to dovedlo potom ke studiu fyzioterapie a už v rámci bakalářské a vlastně diplomové práce mě zajímalo tohle trošku jako smyslový pojetí pohybu. Jak vlastně jako jak ta senzorická integrace opravdu je schopná jako ovlivnit náš pohyb. A právě přesto jsem se to potom dostal už přímo u diplomové práce, kdy diplomovou práci jsem psal na téma, jak jako vlastně sluch ovlivňuje pohyb a chtěli jsme tam právě s panem profesorem změřit, jak třeba jsou ty hráči, kteří jsou na tom dobře sluchově, výkonnostně, jak jsou na tom právě z hlediska zraku dobrý. A pan profesor mi dal za úkol, ať zkusím oslovit různé optiky, jestli jsou schopný změřit konkrétně hloubkový vidění. Obepsal jsem plno optik, všichni, jo, to by bylo super, ale nevíme, jak to změřit. Tak jsem trošku už tak jako začínal házet flintu do žita a pak jednoho krásného dne jsem zapnul ČT Sport a tam byla reportáž z mistrovství Evropy softballistek, něco takového myslím, a byla tam reportáž se společností Dynaoptik, která je právě optometristická nebo optika z Kroměříže a ty se právě věnují tomu vyšetření těch dynamických funkcí, z toho vizuálního, respektive neurovizuálního aparátu. Vygooglil jsem se, vyměnil jsme si pár e-mailů, naštěstí jsem zjistil, že byli tehdy ještě v takovém kamrlíku ve Vršovicích a tam jsem za nima zajel, ukázal mi ty přístroje, já jsem říkal, tyjo, super, to je přesně ono, co já potřebuji změřit, ne, mě nezajímaly zase tak jako dioptrie a tyhle ty jako věci klasický, statický, já jsem přesně potřeboval vědět, jak ten zrak vypadá potom už v nějaký dynamice, jak fungují tyhle ty funkční parametry a tohle oni všechno uměli změřit, zahrnul jsem to do své diplomové práce a moc se nám to líbilo, takže naše spolupráce funguje dál, vlastně stali se i součástí našeho centra pohybové medicíny a takže spolupráce mezi CPMkem a Dynaoptikem pokračuje dál a tak to je takový příběh, jak jsem se vlastně k tomu dostal, jak to teďka se snažíme dál i tak rozvíjet. Takže vlastně i pro tu veřejnost, kdyby se chtěla dostat k tomu neurovizuálnímu tréninku, tak to může být vlastně skrz tebe. Určitě. Protože ty jsi takový průkopník tady toho, to vypadá. A zároveň přes Dynaoptik, který ti v tom pomohli v těch začátcích. Jo, já jsem rád, vždycky tak jako rád jako zdrojuju lidi, takže i Dynaoptiku jsem určitě jakoby vděčný za to, protože veškerý ty skills, který mě oni naučili, tak mám právě od této firmy. Já jsem už potom takovej, já bych neřekl vůbec průkopník, jako samozřejmě jako v rámci toho neurovizuálního systému a neurovizuální pak potažmo rehabilitace, tak v nemocnicích se tomu už věnují taky plno let, ale třeba to nemělo tento přímo jakoby název. Jo. Já se opravdu snažím spojit tak jako ten neurovizuální trénink s prvkama i fyzioterapie a tady tohle jako najít tam takový právě jakoby schody, jak i vlastně těma fyzioterapeutickýma technikama pomoct tomu zraku a naopak, jak jako pomocí zlepšení zraku pomoct třeba i například v rámci držení těla. Jak se vlastně v této problematice úplně nepohybuji, tak mi přijde, že vlastně tam je tam asi stále co objevovat, nebo ti přijde, že už je to vyčerpaný, protože to téma je asi aktuální a asi se tam dá pořád něco, protože když jsem si vlastně připravoval, nebo když jsem se připravoval vlastně na ten náš společný podcast, tak jsem toho úplně tolik nenašel. Takže tam asi jsou mezery, takže se dá furt co doplňovat. Vyčerpaný to rozhodně není, těch studií už jsou udělaný relativně mraky, ale samozřejmě, když to srovnáme o studiích třeba v rámci kolenního kloubu nebo low back pain syndromu, tak je to pořád úplně jakoby minimum. Naráží to tak jako na plno věcí, vlastně objektivizovat tyhle různý pak věci může být problém, no. Takže, ale určitě jako tamto pole jakoby působnosti a co všechno tím jsme schopni ovlivnit, tak je opravdu široký. Dotýkáme se tam neuroplasticity, takže ten svět jako potom jako kam vlastně, jako jak ta neuroplasticita je schopná ovlivnit to naše tělo, tak to je, myslím, že jako téměř nekonečný. Ten se zůstává ještě nepolíben. Já jsem si našel takový hezký citát, kdy vlastně Bruce Wolf uvedl, že většina zrakových problémů je problémem opomenutí, nikoli chybou.
Proto se ztrácí mnoho potenciálních informací, protože můžeme reagovat pouze na toto velmi úzké pásmo. Člověk jednoduše není stavěný na to, aby zpracoval každý detail všem současně. Dalo by se říct, že existují rozdíly tedy mezi těmi sportovci. Případně může se stát, že ta úroveň těch neurovizálních schopností je u jednotlivých těch sportovců různá, když si vezmeš ty jednotlivý sportovní odvětví. Bez pochyby a na to nepotřebujeme studie, to nám stačí zdravý selský rozum, respektive v rámci jako literatura rozděluje sporty, nebo jedno z rozdělení sportu je na takzvaný jako open skills sporty a closed skills sporty. Open skills sporty to jsou typicky míčové sporty, kolektivní, kde samozřejmě ten neurovizuální aparát se rozvíjí a i celá ta senzorická, ta multisenzorická integrace se rozvíjí tak jako přirozeně s tím pohybem, s tím sportem, který vykonáváme. Pak samozřejmě closed skills sporty, to je třeba běhání, maratonský běžec, sprinter, tak ten samozřejmě využití tady tohle z těch jakoby senzorů, já nechci říct nulový, vůbec ne, jsou tam určitě věci, které se potom možná dostaneme, jak i tyhle jako zdánlivé sporty, které to nemusí využít, tak jako by to určitě využili, ale určitě to využití pro ty open skill sporty je daleko větší než pro ty closed skill. Souhlasí s tím, že sportovci mají lepší vizuální schopnosti než nesportovci? Naprosto. Je to potvrzené teda i do studií? Je to naprosto to, co jsem víceméně řekl. Samozřejmě každý sport a každý pohyb ti rozvíjí nějakou dovednost orientace v prostoru. Takže chtě nechtě, když prostě sportuju, a teďka je jedno, jestli dělám kolektivní sport nebo nějaký ten, jak jsem říkal, ten uzavřenější, třeba běhání, tak i tak prostě ty smysly nějakým způsobem tak jako jsou nabuzený a jsou prostě v procesu, protože musí nás jako orientovat v tom prostoru, než když sedíme jenom v kanceláři například. Může se stát, že ten neurovizuální trénink je pro někoho nevhodný? I s tím se setkal, že bys řekl, že třeba pro ten sport nemá zase ten neurovizuální trénink takové jako opodstatnění ho zařazovat? Na rozdíl od jiných, protože máme spoustu parametrů, které vlastně ovlivňují ten trénink. Takže bys řekl, že ten neurovizuální trénink je opravdu jenom takové zrnko? Určitě, ale tak ono se bavíme o tom, jako já nejsem schopný, nebo takhle, aby ještě na začátek, já si nemyslím, že když bude sportovec dělat neurovizuální trénink, že najednou se prostě vyletí a stane se top hvězdou. Já pořád i ten neurovizuální trénink beru jako skládačku toho top výkonu a samozřejmě najdou se takový typy, a teďka to nemusí být vůbec sportovců, ale typy i lidí, kteří na to nemusí dobře reagovat. Já jsem se s tím setkal třeba jednou, uvedu příklad, pacientka neurologická právě po cévní mozkové příhodě, kde jsme skrze tu neuroplasticitu chtěli trošku zlepšit potom pohyb. A jelikož tam jsou plno věcí takových, kde třeba se střídá osvětlení, ať už jsou to různý střídání barev, tak třeba konkrétně tahle to úplně jako potom netolerovala. Jo. To je jeden jakový příklad, tak jako se vším, každý, je to takový klišé, ale každý jsme opravdu jako individuální, takže někomu to může sedět, někomu to nemusí sedět, nejsou tam nějaké jako intervenční věci, takže nebejvá s tím vůbec jako problém a nemá to nějaký kontraindikace jako u jakých typů lidí nebo u jakých typů sportu bychom to jako neměli dělat, to určitě ne. Já si dokonce myslím, že takový ty základní informace, jenom jako právě to povědomí, že máme zrak, že kolik procent informací pomocí zraku, no to je až 80 opravdu procent informací z vnějšího prostředí přijímáme pomocí zraku, tak jak jsou vlastně ten senzorský vstup je důležitý, tak si myslím, že by měl dostat každý sportovec, notabene každý člověk, který chce být nějak úspěšný ve světě, protože se tady bavíme o tom, aby opravdu jako i v rámci třeba řízení se nenastal nějaký problém, abychom prostě opravdu viděli, když proti nám jede auto, tak abychom byli schopni zareagovat adekvátně, nebo například děti ve škole, tak aby byli schopni přečíst z tabule. Takže, pardon, to jsem se rozpovídal. Zpět k tvé otázce, myslím si, že neurovizuální trénink je v zásadě akceptovatelný určitě pro každou část populace, ať už sportovní nebo nesportovní.
Pak je samozřejmě otázka, v jaké míře. Teď, kdybych se tě zeptal, čeho vlastně všeho se týká ten neurovizuální trénink a případně jaké jsou hlavní benefity, proč bych ho měl jako sportovec, nebo i nesportovec, vlastně zařadit do toho tréninku? Když si popíšeme vlastně tu osu, s kterou my tak pracujeme, a to je opravdu osa, že oko, ten vizuální systém, tak potom to je ten receptor, dál to jde do toho našeho softwaru, což je mozek, a ten potom vyhodnocuje a vysílá vlastně z toho nějakou adekvátní motorickou odpověď, tak bych asi tu odpověď zjednodušil takhle, že ovlivňujeme vlastně oči, mozek a potom to tělo. Tyhle ty 3 systémy podle mě spolu tak jako souvisejí a je to pak pro ten výkon hrozně opravdu důležitý. Takže na otázku, co tím vlastně jakoby trénujeme, trénujeme tím vlastně celkově jako rozvoj pohybu, obecně řečeno. Konkrétně potom samozřejmě my v rámci toho neurovizuálního systému se bavíme o zkvalitnění, to už bylo zmíněné, hloubkového vidění, ale je to třeba i rychlost akomodace. Je to například reakční čas, jak rychle jsme schopni reagovat na různé dané situace. Je to zlepšení třeba například periferního vidění. V rámci už větší potom neurologie to může být i zlepšená orientace v prostoru a vnímání například vícero objektů, typicky pro kolektivní sporty, abych byl schopný fixuju teďka na balón, ten mě zajímá, ale zároveň i v rámci díky perifernímu vidění jsem schopný tady vidět spoluhráče, který ho mám po pravé straně a protihráče, který po levé straně na mě chce třeba najet. Takže to už je opravdu pak i, vždycky to jde v ruku v ruce, já právě nerad to nazývám jenom vizuální systém, ale rád používám ten termín neurovizuální systém, protože to oko je opravdu jenom takový receptor, ten nám zapřímá ty informace, ale stejně pak všechno se musí zprocesovat potom v té hlavě. A podle toho samozřejmě, jak proces zpracování těch informací je kvalitní, jak kvalitní informace dostaneme pomocí očí, jak kvalitně to zpracujeme pomocí mozku, tak jsme schopní i vytvořit ten nejkvalitnější, ten nejsofistikovanější potom motorický pohyb. Co může být třeba úspěšný hod na koš. Mně se líbí, jak jsi to popsal. Z hlediska jako českého prostředí, protože si myslím právě v těch kolektivních sportech, tam si myslím, že by to bylo obzvlášť jako vhodné rozšířit vlastně jako by to podvědomí o vlastně té znalosti toho neurovizuálního tréninku. A nejsem si úplně jist, zda vlastně tady máme trenéry, nebo určitě tady jsou trenéři, o tom bez pochyby, kteří se tomu věnují, ale asi by to bylo dobré obecně zařadit primárně do těch kolektivních sportů, protože, jak jsi to teď popsal, tak vlastně tam to asi hraje tu největší roli v těch kolektivních sportech. A tak, jak jsem říkal, tady přesně ty open skill sporty, tam to samozřejmě má velký svoje zastoupení, takže typicky přesně ty týmový sporty, ty kolektivní sporty, tak ano, tam si myslím, že by to měla být nedílná součást toho tréninku. To se na tom naprosto shodneme a teď je samozřejmě jenom potom na těch trenérech, plno trenérů už je proškolených. My i máme, Dynaoptik i má kurzy na ten neurovizuální trénink, takže je to jenom o tom se neustále vzdělávat a hledat pořád věci, jak zdokonalit ten náš výkon. Jaké jsou vlastně ty tréninkové možnosti, nebo jak taková jednotka vlastně vypadá, nebo na co ty se vlastně všechno zaměříš? Třeba když bychom vzali toho sportovce, jak vypadá, když on k tobě vlastně přijde na tu terapii, jak ty s ním pracuješ vůbec v tom té své jednotce? Ale já to mám takový trošku specifický tím, že jsem právě fyzioterapeut, tak jsem říkal, že hledáme to propojení právě té fyzioterapie a tohle s tou neurovizuální tréninku. Proto i používám termín neurovizuální terapie, když jsem si tak vlastně sjednotil jako moji fyzioterapeutickou jednotku a trénink, jakožto trénink. Takže u mě to standardně vypadá tak, když samozřejmě ten sportovec, to nemusí být sportovec, vůbec jenom i normální člověk přijde, tak dostane základní informace, kde se mu snažím tak jako ukázat, jak opravdu ten zrak je důležitý. Pak se v rámci té jednotky se věnujeme i hodně manuálním uvolněním, protože, a to jsem rád, že se k tomu dostaneme, že tady zazní, pohyby očí jsou vlastně zprostředkované pomocí okohybných svalů. Okohybných svalů máme 6 okohybných svalů, je to příčně pruhovaná svalovina, jako svaly, které jsme běžný používat a jako svaly, které jsme běžný trénovat a jsme běžný uvolňovat. Takže samozřejmě pak, když se bavíme i podle nějaké studie, že snad za den uděláme 100 000 pohybů pomocí očima, tak ty svaly bývají často velmi krát přetížený. Takže my musíme najít i trošku
tak jako je běžný pro sportovce po těžkém zápase jít na uvolnění svalů, na masáž, regenerace, sauna a tak dále, tak ale úplně se nevěnujeme asi uvolnění očních svalů, notabene ještě spíš si vezmeme mobilní telefon a naopak je ještě zatížíme. Takže v rámci té mé terapie tak se snažím ukázat, jak i třeba manuálně si uvolnit a pomoct trošku relaxaci těch okolních svalů. A potom se už vrhneme přímo v rámci na základě mýho vyšetření, nebo ať už buď si dělám já přímo takový zkrácenější vyšetření, co si můžu udělat u sebe v ordinaci, anebo přijde s komplexním vyšetřením opravdu od dynoptiku a my už můžeme přímo zacílit problém, jestli tak tady je super reakční část, takže nemusíme trénovat reakce, ale je tady špatné například to hloubkové vidění a jelikož se bavíme, že třeba daný sportovec dělá nějaký míčový sport, kde přesně ten odhad té vzdálenosti, ta hloubka vidění je naprosto stěžejní parametr, tak se vrhneme na trénink této funkce. Existují i nějaké drily na doma, anebo je to natolik složité, že sám horko těžko vlastně můžu nacvičovat? Potřebuju vlastně k tomu někoho dalšího, nebo to můžu dělat úplně Určitě samozřejmě jako cílem týmí terapie je ukázat cviky, ať už je to například jenom klasický nebo jednoduchý cviky s palcem a s tuškou, s novinama například a tam s přeostřováním různých vzdáleností. To by, kdybychom to mohli dělat jenom opravdu v naší ordinaci, tak by to nemělo takový efekt, takže samozřejmě ten přenos potom na domácí trénink a samozřejmě i v rámci, já to hrozně rád zakomponuji do warm-upu, ať už je to před tréninkem nebo před zápasem, tam nutno dodat, tam se to musí trošku potom lišit, protože samozřejmě ty věci jsou i náročné potom psychicky a fyzicky, takže před zápasem už se tomu neurovizuální tréninku moc se tomu nevěnujeme. V té fázi toho tréninku tam to má určitě svůj prostor a plno těch věcí samozřejmě jako z té terapie a z toho tréninku je přenositelných právě na doma, aby si to mohli trénovat. A pak je to, ten princip je potom jednoduchý, stejně tak jako s cvičením. Tak čím víc člověk bude cvičit, čím více bude věnovat svýmu tělu, tím i to tělo bude, můžeme říct, dokonalejší, stabilnější, tak to stejné je se zrakem. Takže když potom si najede opravdu na nějaký jako režim, že každý den ideálně, potom obden se věnuje tomu, ať už třeba krátkýmu nebo někdy delšímu tréninku, tak super. Takže netřeba zatím hledat nějaké složitosti, ale opravdu to můžeš zařadit úplně v klidu i doma, v domácím prostředí. Není to problém. A složitosti nechte potom na nás, ať už třeba na Dynoptik, jakožto optiku, nebo potom na mě a já už určitě pak jako v rámci těm svým klientům, tak určitě předám jenom takovéto jednoduché věci. Samozřejmě všechno vysvětlím, ale určitě nemusíme v tom hledat. Ty věci jdou trénovat určitě i bez drahých pomůcek, které třeba například používáme my v rámci té terapie. Ale i tak je možné si třeba něco zakoupit a mít to doma a s tím vlastně pracovat. Ale jak jsi říkal předtím, stačí ti asi ruce, možná i nohy, asi taky. Spíš ruce. I nohy. Ale typicky používáme potom palce. Super, perfektně, ti moc děkuju. Jak často se teda tomu věnovat, říkal jsi každý den, když jsem teda ten sportovec, ideálně každý den, protože pak, jak jsi popisoval dál, i ten okohybný systém samozřejmě se může v průběhu času se samozřejmě unaví. I ty možnosti třeba na doma ukazuješ těm lidem, jak si vlastně pomoct právě od těch unavených svalů z hlediska těch očí. Já jsem řekl každý den, to jsou věci, abych potom samozřejmě to nemám podložený potom nějakou studii, čerpám tak z nějaké prostě z empirických zkušeností, že čím víckrát nějakou danou činnost opakuju a když to není v nějaký velký intenzitě, tak tu danou funkci potom můžu určitě zlepšit. Já spíš mám potom rád a dělám to i v rámci fyzioterapie a dělám to i v rámci této neurovizuálního tréninku, pak aplikovat ty věci i do normálních aktivit denního života. Takže dám příklad. Takže jestliže se v rámci toho neurovizuálního tréninku snažím o spolupráci očí, optickou fixaci, aby oči, když někam chci kouknout doprava, tak aby tam šlo co nejrychleji v součinnosti pravý a levý oko, tak není nic potom jednoduššího, než když třeba můj klient jede v metru a sedne si a snaží se fixovat pravý horní roh, levý dolní, pravý dolní a nacházet si takhle v tom místu, třeba nacházet si v tom metru místa, kam právě takhle opticky fixuje. Takže tohle se vlastně pak dá brát jako neurovizuální trénink.
Aby potom na tebe nekoukali jako na blázna, že tam v metru koukáš doprava, tak já myslím, že bláznů v metru je hodně, takže tohle je ještě dobrý. To máš pravdu, to asi nebude úplně největší problém. A jak dlouhá by taková jednotka, jestli se to dá teda říct, jak by dlouhá měla být, 20, 30 minut, protože asi to nechceme úplně jako přetížit, protože potom z hlediska nějakého sportovního dalšího výkonu potřebujeme se soustředit a asi přepálit ten začátek bude chyba, ale co je to přepálit začátek, to asi, jak jsi říkal, na to úplně nejsou studie. Je to, jak přesně jak říkáš, je to samozřejmě hrozně těžký, takže musíme vzít v potaz si opravdu selský rozum a když budu na soustředění, budu mít v rámci off-season, můžu se těmhle věcem pověnovat daleko víc, protože samozřejmě tím, že tam zapojuju ten oči a hlavně ten mozek a pak ještě kolikrát nějaký naše pohyby, tak je to opravdu i fyzicky, psychicky a energeticky, mozek samozřejmě nám bere hrozně moc energie, tak je to velmi náročný. Takže zase, abychom to zjednodušili, jestliže budu mít druhý den finále Grand Slamu na tenise nebo finále Stanley Cupu, tak určitě den předtím nepojedu hodinu neurovizuální trénink, ale udělám si třeba 3 hodiny před zápasem jenom lehkou, rychlou aktivaci těch očí. A pak něco jiného samozřejmě v sezóně, kdy se tomu věnujeme, můžeme nějak jakoby tak pravidelně zvěnovat a určitě najet potom na nějakou pravidelnost, ale bohužel nejsem schopný říct, říkám, ty data na to nemáme a ani mít jako nebudeme, protože je hrozně těžký dlouhodobě sledovat studie roky a kdyby se tohle potom objektivně zjistilo. Mohl by si jako pro jednoduchou představu říct si nějaké typy cviků nebo testů, co se vlastně dělá, nebo co vlastně provádí s těmi sportovci, klidně i název, jak to třeba probíhá, jen tak, aby jsme si to dokázali lépe představit. Typy testů, tak já bych to rozdělil nejdřív na tu první část, to je taková ta přístrojová. To opravdu na to potřebujete už specialistu. Všechny ty přístroje právě vznikly v Americe. První je přístroj třeba Synaptec, představte si to takový tablet, kde právě můžeme měřit, tam se měří hloubkový vidění, tam se měří rychlost přeostření, tam se měří periferní vidění a zdokonalení právě z těch funkcí, to vnímání více objektů. Představte si to tak, že máte tablet asi zhruba 3 metry před vámi, v ruce máte telefon a na základě toho, co se vám ukazuje na tom tabletu, tak já reaguju potom na tom smartphonu, co mám před sebou. Tak to je první vyšetření, takže přístroj Synaptec, druhý přístroj Neurotracker. Neurotracker je přístroj jak diagnostický, tak už potom terapeutický. Je to zase software, kde vlastně máme 8 žlutých míčků, které se pohybují v 3D prostoru, takže to děláme i s 3D brailema. Na začátku toho testu se nám prosvítí 4 míčky, pak zase zasnou, všechny se prosvítí stejnou tou žlutou barvou a začnou se pohybovat v tom 3D prostoru. A my musíme očima i mozkem udržet tu pozornost, který ty 4 míčky na začátku byly tím softwarem určený, který máme sledovat. Na základě toho se potom zrychluje, jak jsme úspěšní, tak se zrychluje nebo zpomaluje potom ta rychlost těch míčků. Takže se to dá použít jak diagnostika, podle toho, jaký tam skóre, potom se to nahrajeme, tak můžeme říct, že tuhle tu funkci orientaci v prostoru, periferní vidění, schopnost optické fixace máme dobrou nebo nemáme dobrou, tak je potom možnost tréninku právě třeba na doma. A třetí, který bych rád zmínil, tak je přístroj, se jmenuje Right Eye. Zase je to přístroj, představte si to znovu jako tablet, který vysílá infračervené záření, který se nám potom odráží z oka a vlastně je schopný zavnímat, kam my koukáme. Používá se to i v reklamě dost často, kdy opravdu se zjišťuje potom, kam koukáme a supermarkety tak jako hodnotí, kam mají dát ty svoje nejlepší produkty, kam ty lidi ten zrak zafixují, když přijdou do obchodu. A používá se to právě v tomhle dynamickém vyšetření toho zraku, kdy opravdu třeba bývá dost často problém se čtením, ať už třeba u žáků školního věku, a opravdu my pomocí toho přístroje Right Eye jsme schopní zjistit, jak jsme schopní udržet třeba pohyby očí v horizontální rovině, vertikální rovině, diagonální a tak dále. Takže to jsou ty přístroje, to je samozřejmě složitější, to úplně doma si nemůžeme vyšetřit.
je potom v rámci, co si dělám třeba já v rámci ordinace, takový rychlej screen test, kdy opravdu první mě jako primárně mě zajímá, jestli vůbec jsme schopní, tak jako si vyšetřujeme pasivně aktivně rozsah v ramenním kloubu, tak si i tady to děláme víceméně, tady to nemůžeme dělat úplně tak pasivně aktivně, nemůžu vzít to oko, takže vyšetřím opravdu range of motion, to znamená fixuju bod a snažím se vést ty oči úplně až do krajní pozice a dost často tam zjistíme, že třeba na základě i stahu těch okohybných svalů se ani třeba to oko není schopné dostat do těch krajních pozic, anebo třeba tam odhalím, že už ta spolupráce očí není taková. A pak ještě poslední takový nejjednodušší a takový hrozně důležitý test, tak je potom takzvaná konvergence a divergence. To znamená, jak jsme schopní právě součinnost těch okohybných svalů a pak zároveň akomodace, jak jsme schopní opravdu fixovat předmět před sebou, vedeme to k nosu a mělo by to opravdu takových 5 až 8 cm před naše oči bychom měli být schopní udržet ostrý obraz. A tohle je problém, který často vidíme u našich klientů, že tam třeba právě, že už nějakých vlastně 15-20 cm, teď už se mi to trošku rozmlžuje, teď už to nevidím správně. A pro mě je to právě pak signál, že je tam problém, ať už třeba v pohybu těch očí, v tom konvergentním směru, nebo pak i tom divergentním, kdy se vlastně ten obraz má zbíhat a rozbíhat. A pro mě už je to potom signál, že možná tam bude problém s akomodací, možná tam může být problém s okohybnýma svalama, který já pak musím řešit, protože tohle to samozřejmě to přeostření, ať už v tom sportu nebo v normálním životě, tak to je jedna z těch takových alfa omega těch funkčních parametrů toho zraku, protože my neustále na tom hřišti, tak nejdřív na ten míč koukáme metr před sebou, ale najednou musíme přihrát 30 metrové vzdálenosti a co nejrychleji přeostřit a potom zpátky se nám ten míč vrátí. Jakým dalo by se říct, že existují nějaké faktory, které naopak jako škodí a můžou mít negativní dopad vlastně na ten náš neurovizuální systém, to, že spoustu času dneska lidé tráví před notebooky, před tím mobilem. Je to jeden z těch důvodů, s kterým je vlastně spojen ten problém právě toho neurovizuálního nebo to zlepšení? Ano, je to jeden z hlavních faktorů, který třeba plno problémů vytváří a jsou to hlavně problémy potom subjektivní, ve smyslu daleko větší únava, daleko větší podrážděnost, ve smyslu toho, vysvětlím, při té fixaci na tu krátkou vzdálenost, tak první problém, co tam nastává, tak nemrkáme. Takže vzniká takzvaný syndrom suchého oka, to znamená, že my jsme normálně, když spolu mluvíme, tak mrkneme několikrát i za minutu, ale jakmile fixujeme na tu krátkou vzdálenost, typicky třeba bývají mobily nebo počítače, tak přestaneme mrkat a jak se bez toho mrknutí, tak ten slzný aparát tam neodplaví ty toxiny z toho našeho oka, jestli to takhle se říci, a může tam vzniknout zánět, takže to nám potom samozřejmě dělá nepříjemnosti. Takže první věc je syndrom suchého oka. Druhá věc je, já se vrátím k těm okohybným svalům, fixace na krátkou vzdálenost. Tak představte si to, když fixujeme opravdu a čteme si ten mobil, tak ty okohybní svaly jsou neustále v kontrakci. A když se podíváte potom, kolik času trávíme denně u mobilu, samozřejmě pak i třeba v kuse, tak to jsou leckdy hodiny. Když tomu přidáme ještě počet, co strávíme třeba u počítače, tak denně i klidně 8-10 hodin. A vemte si, že 8-10 hodin jsou ty naše okohybní svaly v izometrické kontrakci. Tak když bych vám řekl, že máme mít 80 hodin v průběhu dne různě zatlej biceps, tak asi nikdo se nebude úplně divit, že mě potom začne bolet rameno nebo loket. Ale samozřejmě tady ty okohybní svaly jsou přece jenom trošku k tomu uspůsobenější, ale už tohle je pro ně samozřejmě velký nápor, takže pak po takovém náporu na ten okohybný právě systém nemůžeme se divit, že nás potom přesně bolí hlava a opravdu i ta únava pak těch svalů může způsobovat to, že třeba i pak přesně takzvaná ta konvergence, divergence, ta zbíhavost těch okohybných svalů může být potom horší a samozřejmě, jak jsem říkal na začátku, čím kvalitnější informace přijmeme pomocí očí, tím kvalitnější to mozek zpracuje, tím kvalitnější uděláme motorický výstup, tak tady je potom ta druhá, ta negativní potom jako vazba. A to znamená, že když máme ty oči unavený a sotva tak zavostříme na ten předmět, na ten míč,
na toho spoluhráče, tak mozek už vlastně vyhodnocuje ty věci s chybovostí a pak s chybovostí už dělá i ten motorický výstup a tu přihrávku mu dá třeba o 3 metry vedle. Bohužel moderní doba je taková, že se bez toho mobilu a bez toho notebooku asi dneska neobejdeme. Moderní doba je taky, je určitě taková, takže samozřejmě to není o tom, aby lidi přestali pracovat s počítačema. Máme tady krásný pravidlo, to se jmenuje 20-20-20. To znamená, že každých 20 minut práce s počítačem, nebo práce na tu krátkou vzdálenost, bychom se měli podívat do vzdálenosti 20 metrů po dobu 20 vteřin. Vzdálenost naopak totiž do dálky, tak tam naopak ty svaly se uvolňují, tam relaxují. Je to zase vlastně dává to hrozný smysl. Představte si mnichy v Tibetě, kteří relaxují, tak nikdy nerelaxují tak, že si sednou metr před stěnou, vždycky si sednou na nějaký pahorek a koukají na kilometry vzdálený pahorky, takže to je opravdu pak skutečná ta relaxace, jak pro celý ten neurovizuální aparát, potažmo pro celé tělo. Já tam ještě rád přidávám k tomu pravidlu 2020 ještě 4. 20, a to je, že po těle z těch kancelářských povolání chci, aby si třeba stoupli a přesně těch 20 vteřin po tu dobu, co koukají do té vzdálenosti, tak se ještě udělali úplně nespecifický protipohyby, takže jsme celý den ve flexi, tak aby se aspoň trošku otevřeli do té extenze. To mi dává jednoznačně smysl. Ty jsi byl vlastně na stáži v Americe. Stává se u těch profesionálních týmů, že jim třeba ty trenéři zabaví večer mobily, notebooky, aby opravdu se jako vyhnuli tomu červenému světlu a byli třeba ready na ten výkon, aby šli spát vlastně. Já nevím, jestli se to stávat by se to mělo, ale nemělo by se to asi stávat na popud těch trenérů, mělo by se to stávat na popud těch hráčů. Občas mě fascinovaly záběry různých týmů a bohužel jsem často viděl u českých týmů ten záběr, jak přicházejí, jak vystupují z autobusu, všichni drží mobily. Jo, 3 hodiny, 2 hodiny do zápasu, všichni vystupují z toho autobusu, všichni drží mobily. Já prostě vím, že tam jako 30 minut tam sjížděli nový storíčka, reelska na Instagramu a to samozřejmě ten neurovizuální aparát hrozně energeticky zatíží, takže vy už začínáte zápas s tím, že jste vlastně unavený. Takže ano, takže opravdu by to mělo být, takže před tím zápasem bych se vyhybal úplně těm mobilům, to, co nás opravdu tak jako unaví. A ty si naťukl krásnou věc a to samozřejmě i já to rád jako v rámci toho neurovizuálního terapie, tréninku říkám a to je přesně cirkadiální rytmus. Takže určitě já jsem se právě na téma cirkadiální rytmus jsem se dostal i hodně přes ten neurovizuální systém, kdy opravdu jako ten den, nebo to není vůbec den před zápasem, to by mělo být tak všeobecně pořád, kdy opravdu zhruba tak tu 1,5 hodiny před tím spaním bychom se už měli vyhýbat tomu modrému světlu, aby celý ten neurovizuální systém si odpočnul a samozřejmě i potom to bílý spektrum v nás navozuje, to, že zhruba to bílý spektrum odpovídá zhruba 12 hodinům poledni, takže mozku to říká buď bdělej, ale my už přitom potřebujeme spát. Takže zpátky k těm našim sportovcům, když samozřejmě den před zápasem ještě do noci koukají na mobil nebo koukají na notebook, pak notebook zaklapnu a řeknu si, tak a já teďka potřebuji spát, protože zítra mám zápas, tak to logicky nejde, protože ten mozek, ale teď já jsem tady dostával informaci skrze moje oči, skrze sítnici, skrze melanopsinové buňky, že je 12 hodin odpoledne, tak ještě jako nejdu spát. A samozřejmě trvá to dlouho, než potom usneme a ten výkon bude ovlivněný. Možná bys to mohl ještě jednou celý zopakovat, aby to vlastně všichni ti trenéři nebo celý realizační tým slyšel, protože to je opravdu jako zajímavé, tady tato věc, co jsi právě řekl. A myslím si, nebo naprosto s tebou souhlasím, že je to jeden z těch faktorů, který by bylo třeba i změnit, protože fotbalisti kolikrát vždycky vystupují, jak říkáš, mají sluchátka, koukají do mobilu, vůbec se jako nebo soustředí se právě, oni se pravděpodobně pro ně to je nějaký rituál, určitá jako motivace, jak se nakopnout před tím zápasem, nevnímat asi to okolí, ale možná teda zůstat jenom třeba u té hudby, to je může jako nabudit. Přesně tak, ale nevyčerpává tolik ty oči. Určitě hudba, na to máme studie, že opravdu i podle toho, jakou hudbu volíme, tak jsme schopni si ať třeba zvýšit tepou frekvenci, nebo pak v rámci regenerace třeba snížit tepou frekvenci, takže určitě je naprosto v pořádku, když se potřebuji nabudit na ten zápas, na ten závod, si pustit hudbu
ale asi už bych u toho nebyl půl hodiny na Instagramu. Asi úplně neexistují studie, nebo teda možná se mýlim, ale lze předcházet vlastně těm zraněním, protože když si to jako spojíme, pokud ty oči jsou unavený, tak pravděpodobně se tam asi zvyšuje to riziko toho zranění. Můžu mít opožděnou reakci, v té chvíli hrozí to, že se něco stane, jsem opravdu unavený, spadnu, šup a můžu si přetrhnout třeba křížové vazy, něco takového. Hrozí tam větší riziko nějakého úrazu, nebo se to s tím úplně nepojí? Pojí se to s tím určitě. Já ti nejsem schopnej odcitovat, nejsou podle mě, nebo minimálně neznám studii, která by to přímo třeba zkoumala, to, o čem jsme se teďka bavili, že unavím si oči kvůli telefonu a pak jako kvůli únavě očí a únavě mozku mám další riziko zranění. Dává to za mě naprosto smysl, takže myslím si, že tak to je, studii na to nemám. Na co studie je v rámci zranění, tak je studie, kterou měřili na sportovcích, který právě v rámci své off-season si věnovali neurovizuálnímu tréninku a skupina, která se tomu neurovizuálnímu tréninku věnovala, tak potom incidence otřesů mozku byla u nich signifikantně snížena. Tímhle s tím podle mě můžeme naprosto říci, že ano, že určitě jako kvalita neurovizuálních funkcí ovlivňuje i naše potenciální vlastně tu prevenci zranění. My jsme v rámci jedné bakalářky jsme zkoumali retrospektivně házenkářky, kdy jsme jim dali dotazník úrazovosti, jak na tom byli, jak moc trpěli na úrazy v rámci své kariéry. A pak jsme jim měřili právě už jako zrak už poté, už ex post po kariéře. A musím říct, že krásně byl to malý vzorek 15 lidí, takže z toho nechci vyvozovat závěry, ale na těch 15 lidí krásně korelovalo ty holčiny, které měly tu kvalitu těch neurovizuálních funkcí, tak v rámci své kariéry netrpěly moc na zranění, ať už chronický, tak hlavně ty akutní, takový ty nárazy samozřejmě v rámci, tohle byly házenkářky, takže v rámci změny směru a takhle. A naopak ty, co měli tu kvalitu těch neurovizuálních funkcí, že přišli, my jsme měřili a měli ji špatnou, tak krásně tam korelovalo, že za svoji kariéru trpěli na relativně i více úrazů. Právě se mi jeví, že pokud jako ten jedinec, ten sportovec je schopen vlastně jako zareagovat, protože se tvrdí, že zhruba 1 sekunda trvá, než ten člověk vlastně na veškeré děje zareaguje. Když si to třeba představím u fotbalu, přijde nějaký skluz a ty máš rychle zareagovat nějakým způsobem, obejít toho soupeře, tak vlastně bych klidně i řekl, že vlastně ty sportovci, nebo pokud se dělají takováhle měření, by to bylo velice výhodné, že bychom vlastně jako byli schopni vlastně změřit nějaké ty reakční časy, kdy ty sportovci jsou jsme schopni změřit. Tak to by bylo super, protože v té chvíli jsem zase schopen daleko rychleji zareagovat na nějaký ten pohyb toho soupeře a často díky tomu vlastně dokážu předejít i třeba nějakému nechtěnému faulu, díky kterému zakopnu, spadnu a bohužel si něco udělám. 100%. Já zase bych nerad byl, aby jsme si z tohohle třeba odnesli, že zranění se mi stalo, rovná se mám špatný neurovizuální systém. To určitě ne, těch věcí je tam bambilion. Ale tak jako celý ten můj pohled je na tom, že zase je to prostě jeden ten střípek, jeden ten puzzle, jeden ten detail, který, když se třeba tomu pověnou, tak tomu zranění můžu předejít. Přesně tak, to bych jako taky nerad řekl, že to jsou primárním důvodem je ten neurovizuální, ta reakční rychlost, schopnost vnímat ten prostor, tam hraje řadu dalších faktorů, ale teď, jak se o tom bavíme, tak mi to čím dál tím víc vlastně zapadá do té skládanky, že vlastně to je hrozně moc důležitý, ta schopnost toho těla vlastně rychle zareagovat na ty podněty, na to okolí. A to asi umí ty nejlepší sportovci, protože kolikrát o tom vidí, že vlastně oni nejsou tak často třeba zranění, jako ti jiní. Někteří opravdu sportovci na to trpí daleko častěji. Ano, jak jsme řekli, můžou to být jiné důvody, ale najednou vlastně nám tady do toho zapadá i ten neurovizuální trénink nebo ta neurovizuální rehabilitace by vlastně mohla ovlivnit. Ale mě tohle to přesně dávalo jako smysl, protože plno sportovců se ke mně pak vracelo s opakovanýma zraněníma a dost častokrát jsem přišel třeba na to, že tam ten problém v tom neurovizuálním aparátu třeba je, takže ten sportovec přišel, perfektně jsme už vyladili v DNS-kových pozicích, v různých cvičících, stabilizačních pozicích, ale stejně pak se to zranění opakovalo. Já jsem pak právě začal dělat, že jsem začal kombinovat ty potom cviky, ty neurovizuální, kdy jsem se snažil stimulovat ten neurovizuální aparát a chtěl jsem po něm i správný držení těla, funkční centraci kloubu a najednou jsem viděl, že ať jsem třeba toho sportovce už měl krásně vycvičenýho a byl schopný mi v té pozici
například medvěda, to je jedno jaký krásně luxusní pozice, mohlo by to jít do časopisu a najednou, když jsem mu zatížil ten neurovizuální aparát, tak najednou tam úplně spadnou. Tím, jak se najednou ta hlava, ten mozek, ty oči zatížily a dostali nějaký stimul, tak potom už ta automaticita trošku toho, kde on tam měl správně držet to tělo, tak se úplně vypla, protože to přebyl daleko ten silnější stimul, že musel pořád hledat, jo, tak já mám koukat na tohle. Takže já jsem to potom od určitý chvíle a od určitý chvíle té terapie, tak tyhle ty věci chci, aby šly společně. Mám totiž moje taková hypotéza je, že ta kvalita té optické fixace ovlivňuje i tu naši pro mě tu hrozně důležitou trupovou stabilizaci, ale i naopak. I ta kvalita té trupové stabilizace ovlivňuje tu optickou fixaci. Jednoduchý příklad, když prostě jsem baskeťák, koukám na míč a mám prostě fixovaný míč a dobře tam držím tělo, tak dobrý, tak jsem hezky stabilní, ale když jako třeba sice zvládnu fixovat ten míč, ale jsem úplně vypadlej v tom trupu, tak najednou i ta fixace toho zraku bude daleko složitější, protože to tělo mi neustále bude padat v tom prostoru a i pak ta fixace toho zraku nebude tak ideální, jako když to budu mít stabilní tady, tak pak to budu mít stabilní tady. Takže schopnost vlastně celé to propojit, celé to tělo opravdu. Je to prostě koordinace oči, mozek, tělo. Kdybychom teď vlastně přešli od těch sportovců a spíš se přesunuli k někomu, kdo třeba trpí demencí nebo Alzheimerem. Já jsem nedávno psal takový krátký článek na blogu, kde vlastně jsem prokázal, že vlastně obecně sport, když budeme mluvit, má pozitivní vliv na neuroplasticitu mozku. Dalo by se, asi určitě se dá říct, že i ten neurovizuální trénink taky nějakým způsobem ovlivňuje tu neuroplasticitu. Bez zesporu a já jsem rád, že to tady taky zazní. My jsme se hodně tak věnovali sportu, ale samozřejmě chci, aby tady zaznělo, že ten neurovizuální trénink, neurovizuální terapie není vůbec jenom pro sportovce. Ty indikační skupiny tam jsou přesně, zmínil jsi to, ty neurologičtí pacienti, takže ať už je to Alzheimer, ať už je to Parkinson, ať už jsou to lidi po cévní mozkové příhodě, po otřesech mozku, a to nemusí být vůbec jenom ze sportu, po poranění mozku, jsou to potom děti, poruchy pozornosti, ať už je to ADHD, ať už jsou to poruchy autistického spektra, anebo, jak jsem říkal, i v rámci ovlivnění, že se snažím i v rámci té fyzioterapie ovlivnit ty okohybné svaly, tak určitě i potom takový chronické bolesti právě hlavy a krční páteře třeba například. U skolio se taky dost často řeší právě zrak. Mně teď vlastně i napadá, že by bylo super pomocí právě těch různých metod nebo toho testování třeba i zjišťovat, určitě by tam byly právě rozdíly třeba u člověka, který má nějakou počáteční fázi, třeba toho Alzheimera, té demence. Že by se to vlastně dalo i zjistit vlastně i díky tomu neurovizuálnímu měření. Zkušenosti s tím nemám, když to tak říkáš, myslím si, že určitě jo. Za mě to taky právě dalo, protože samozřejmě plno těch testů, jako jak jsem říkal, je tam pořád to opakuju, je tam ta složka, je to neurovizuální, takže ta složka kognitivní je tam naprosto neoddělitelná, takže určitě i tam tím, že netestujeme jenom ten vizuální aparát, ale kolikrát testujeme právě ty kognitivní složky, tak bezesporu u těch typů onemocnění, ať už je to třeba ten Alzheimer tebou zmíněný, tak naprosto si myslím, že tam to má svůj účel trénovat. Když to teď řeknu trošku humorně, určitě bychom i starším občanům doporučili trénovat právě ten zrak a nesedět jenom před tou televizí, protože bezesporu, tak stabilitu máme a rovnováhu máme danou 3 hlavníma věcma. Primárně právě ten zrak, pak máme vestibulární aparát a propriocepci, takže samozřejmě tou neustálou jako stimulací právě toho zraku a co je největší problém ve stáří, no právě jako pády, že jo? Takže jako prevence jako pádu je hrozně důležitá v tomhle věku, takže ano, takže i prvky neurovizuálního tréninku nebo tady tyhle zrakové stimulace, tak ve stáří by měla mít svoji, myslím si, že měla být neoddělitelně zastoupená. Je něco, co bychom si měli 100% odnést z toho našeho podcastu, z toho, co vlastně říkáš, jak bychom si to vlastně měli, nebo jak by si to vlastně jednoduše jako zhrnul nějak na závěr? Že je zrak hrozně důležitý a zkuste po poslechnutí tyhle epizody zkuste si tak jako všimnout vlastně, jak moc ten zrak používáme
a jak to, že když dobře zapřijímáme tu informaci, co pro nás to má za benefity, nebo vlastně jak se pak jsme schopní orientovat v tom prostoru i v rámci nějaký stability a rovnováhy, anebo si zavřete oči a zkuste si jít 10 metrů, abyste si ukázali ten úplný opak a uvidíte, že bez toho zraku ten život je těžký. Tak to je samozřejmě takový ten extrém, ale pak samozřejmě metody, jak ten zrak zlepšit, tak jsou, ať už do normálního života, nebo pak i do toho sportovního výkonu. Takže já bych to opravdu jenom tak shrnul, takže si myslím, že je to velmi důležitý a opravdu jenom takový to uvědomění si toho, a není to jenom zrak, to je taky důležitý, opravdu je to součinnost, je to ta multisenzorická integrace, o které už mluvil IRS už přesně v 90. letech, tak to je to, co že vlastně my skutečně sofistikovaný pohyb jsme schopní udělat především na základě právě příjmu z těch senzorických informací. Jakmile tam bude zrak, ten dominantně nějakým způsobem, jak tam bude porucha zraku, ale to může být porucha sluchu, to může být porucha propriocepce, porucha vestibulárního aparátu, všechno tohle to bude mít potom roli na náš pohyb. Já bych chtěl moc poděkovat za skvělý rozhovor a budu samozřejmě rád, když ještě v budoucnu zase něco spolu vymyslíme. Omlouvám se, jestli jsem byl moc dlouhej. Snad to bylo srozumitelné. Za mě to bylo naprosto skvělé, doufám, že a věřím, že i posluchači budou nesmírně spokojení, což je i samozřejmě cílem našich podcastů. Takže já bych chtěl ještě jednou moc poděkovat za super rozhovor. Já děkuji za pozvání. Já děkuji.